Ve 32. roce se v Brně opět sešla elita závodnického nebe. Přijeli známí i méně proslulí jezdci, ale všichni s novým poznávacím znamením lidí kolem motorů. S kulatou čepičkou s malou anténkou. Jsou to populární radiovky. Bohužel, na zemském výstavišti při technické přejímce vozidel chybí tři výrazné postavy z předcházejících ročníků. Němec von Morgen, který se zabil na Nürburgringu, Rakušan Max von Hardegg a populární český jezdec hrabě Lobkowicz, kterému se stala osudným dráha Avus. Je zde však proslulý král volantu Tazio Nuvolari, i jeho stájoví kolegové Borzakin a Sforza. Velkou pozornost diváků i jezdců sklízí něžná francouzka Annette Itierová. A stále elegantní kavalír závodních okruhů Louis Chiron a mnozí další. Startovní listina prořídla o havarované jezdce z tréninku, o výborného Sienu, který v jedné esovité zatáčce nezvládl řízení, sjel do příkopu a byl vymrštěn z vozu. Zlomená lýtková kost. Podobně skončil i Vídeňan Robert Mayer. Havaroval také Ital Borzacchini, ale druhý den se na start dostavil. I když v neděli panovalo nevlídné deštivé počasí, putování lidí i vozidel nabilo rozměrů téměř gigantických, takže odhadnout i celkovou návštěvu nad 150 tisíc nezdá se nijak přepjaté. Kolik ovšem z toho odvedlo pořadatelům vstupné, je jiná otázka. Zatímco okraje závodní trati a ošemetné záhyby černaly se davy, impozantní parky aut a motocyklů tvořily se všude. Brněnští strážníci prožívali zajisté den svých pařížských či londýnských kolegů. Mnozí návštěvníci přijeli i ze zahraničí, nejvíce z Rakouska, ale jsou zde i Maďaři, Poláci, Němci. Tisk se dal slyšet, že nikdy u nás žádné město nevidělo pohromadě tolik aut, autobusů a motocyklů, jako je zde. Po odmávnutí startérem vyrazilo na trať 21 závodníků z původně přihlášených 36 jezdců obou kategorií. Chiron sice odstartoval jako první, ale ostře akcelerující Borzacchini na monopostu Alfa Romeo ho v zápěti odsunul na místo druhé. O chvíli později ho předjel i Nuvolari. Nastává divoká honička, z které těží Nuvolari. Do třetího kola už vyjíždí na čele závodního pole. Vydrží mu to ještě dalších 6 kol, pak jeho stroj začne vypovídat službu. To je příležitost pro Chirona. A když Nuvolari nezvládl pisárenskou zatáčku a narazil do pytlů s pískem, Chiron se definitivně ujímá vedení. Nikomu už nedovolil, aby ho předjel. Tazio Nuvolari, rodák z italské Mantovy, zacházel s vozem tak, že ho mnozí podezřívali, že má smlouvu se samotným ďáblem. Byl nejodvážnější a nejzručnější z nás bláznů, tvrdíval Achille Varzi. A doktor Farina ho hodnotil jako dokonalého jezdce, který je nedostižný svým uměním a bojovným srdcem. Jiní říkali, dejte mu zatáčku a on ji projede alespoň o zlomek vteřiny rychleji než ostatní. Od startu do cíle jel vždy co nejrychleji. Doslova se dral kupředu. Disciplina nebyla jeho nejsilnější stránkou. Nerad se podřizoval autoritě týmových manažerů. Ovšem tady v Brně ho pokaždé štěstí zradilo. Zbytečně je pokoušel. Stále častěji zastavuje v depu, mechanici se snaží, ale ztráta na vedoucího jezdce stále narůstá. Nakonec jede Nuvolari okolo zpět. Svůj temperament si na klidném Chironovi vybíjí svérázným způsobem. Vrazil do zadku Chironovi Bugatti. Ten se obrátil, Nuvolari mu zahrozil pěstí a zběsilým útokem Chirona před ním. Ne nadlouho, už v dalším kole zpřerážel dva patníky a skřivil přední kolo. Musel měnit a toho stálo další zdržení.
začíná opět pršet, vozovka je nebezpečně kluzká. To však zjevně Chironovi nevadí. I teď, v posledním kole, vede svoji modrou Bugattku klidně a soustředěně do cílové rovinky. Diváci jsou nadšeni. V depu vítěze vítá prominentní návštěvník Jan Masaryk. Druhým v cíli je Fagioli. S už tradičním půlhodinovým zpožděním přijíždí Nuvolari. V odměnu za jeho bojovnost mu zní vstříc bouřlivý potlesk ochozů. Ve slabší kategorii se umístil jako třetí náš nadějný Bruno Sojka. Druhý přijel Francouz Pierre Veyron za vítězem Günterem Burgalerem. Je kalné nedělní ráno 17. září. Brno se chystá na čtvrtý mezinárodní závod Masarykova okruhu. Navzdory nepřejícímu počasí je všude výborná nálada, alespoň do té doby, než se rozkřikne, že startovní pole bude ochuzeno od vynikající italské jezdce Borzacchiniho a Campariho, kteří týden před brněnským závodem zahynuli na okruhu v Monze. Svou účast odvolali i Nuvolari a Varzi. Vzdávají tak čest krajanům a kolegům. Ukazuje se, že to bude nejslaběji obsazený ročník. Toliko značka Alfa Romeo vyslala do Brna své nejlepší lidi a stroje. V kategorii slabších vozů budí značnou pozornost anglický Midget, řízený H.C. Hamiltonem. Motor jeho vozu má sice objem necelých 750 kubíků, ale je vybaven kompresorem, který mu pomáhá k pěkně svižným výkonům. Je odstartován. Z amplionů zní oficiální upozornění pořadatelů, aby závodníci dávali bedlivý pozor, že v některých zatáčkách se bahnitá voda přelila přes trať. I když se vše horlivě odstraňuje, na klidu a dobré náladě to jezdcům jistě nepřidalo. Favoritem je Louis Chiron. A své pověsti závodníka, kterému vyhovuje mokrá vozovka, dostal. Zatímco na kluzké vozovce stále zvyšuje náskok, o druhé místo bojuje Francouz Marcel Lehou. Lehouš, jak si ho diváci přejmenovali. S Němcem Píčem. Louis Chiron byl průkopníkem moderní jemné plynulé jízdy. Většina ostatních závodníků té doby praktikovala projíždění zatáček krátkými trhanými smyky. Naopak Chironova jízda působila velmi klidně a plynule. Zatáčky doslova vykružoval. Dalším charakteristickým rysem jeho jízdy bývalo řazení. Řadil jemně, jen dvěma prsty. Zvuk motoru se tak změnil okamžitě, netrvalo to ani zlomek vteřiny. Fagioli zaostává. Zjevně mu nesedí mokrá vozovka, která je jako sklo. Jde ze smyku do smyku a jednou se dokonce otočí o celých 360 stupňů. Lehou ještě v pátém kole zaútočí na vedoucího Chirona, ale nakonec končí v depu. Vzdala i švýcarská jezdkyně Frischová, i celá řada dalších jezdců z první i druhé skupiny. Závod pronásleduje série havárií. Některé z nich jsou velmi kuriózní. Tak třeba. Francouz Guimol zavadil strojem o plot, vyvrátil patník a skončil s autem na sloupu nad chod. Následně ho odstředivá síla vymrštila až do výkladu nedalekého uzenářství. Byl odvezen do nemocnice. Angličanu Hamiltonovi se za uvolněná pláštěnka namotala na volant, a to tak pevně, že vůz se stal neovladatelným. Vyletěl z dráhy, přerazil kamenný patník a po dvojitém saltu přistál v polích. Do nemocnice byl odvezen v bezvědomí a s vnitřním zraněním. Téměř po 5 hodinách jízdy přijel do cíle jako první Louis Chiron, za ním pak Luigi Fagioli. Třetím byl Angličan V. Mile,
všichni tři na alfách. První čtveřici uzavírá René Dreyfus na Bugatce. Ve slabší kategorii zvítězil Günther Burgaller, druhý dojel Bruno Sojka, třetím byl Ruess. Ze 33 startujících jezdců závod dokončilo pouze 13.